Takže právě něco kolem 9:30. Nacházím se na ale nevím, jestli to je úpatí nebo co. Ale je tady prostě nejvyšší vodopád v amerických Spojených státech. Což nevím, jestli je to až tak zajímavý. Je to takový čůrek. Ale tenhle park je navštěvovaný hodně. Ročně sem přijde asi 5 milionů turistů, kteří tu dělají bordel. Všechny kempy jsou plný. Ale má to tu výhodu, že ty turisti ujdou maximálně 100 metrů od auta. Tím pádem, když ujdete 200 metrů, jste úplně sami. Což je solidní. Jaj. No, podívejte. Takový schody, to je trekking, no. Dneska jsem si výjimečně vzal jinou obuv. Protože kroky byly moc špinavý a chtěl jsem jim mejt a musel bych se stydět. Ale... tady dolů. To je zajímavý, ne? Tady takový žebříček a vypadá, že tady to končí. To znamená, že vlastně vidíme... Ne, nekončí, hele. To je trekking. Pořád je to prostě taková římsa, jako to dávejte bacha, když jdete. Se může stát hodně naštěstí. Můžete normálně uklouznout a někdy se... Jako ono, lidi si dělají furt srandičky, srandičky, ale potom jak leží s krbovou držkou na zemi. Už to taková prdel není. Já vám můžu říct, co je tady prostrání, ale které to byly jen dvě flašky džinu. A už to lítalo, no. Tady jsem odřený. Tady. Tady už se hojí, tady jizva. Ale není to prdel. Podívejte se na tyhle schody, jo. Ty Američani prostě mají všechno vymakaný, ale s tím asi moc práci nedali. Jo, jo. A teď čumte. Zdeno! Zdeno! Oh, musím uznat, že jde vidět úplný, ale úplný hovno. Takže jsem šel 902 metrů, kvůli tomu abych viděl hovno. Lidi, nechoďte na kopce. Buďte doma, čumte na ramba. Ty vole, tam je bazén.